ať vykročíte tou správnou nohou na tu dlouhou cestu společného života, která je krásná jen tehdy, když si společnýma silama vytvoříte. Musím vyslovit poslední větu a vzpomenout na našeho tatínka a dědečka a vzkázat mu, že dnes se mu oženil jeden ze 4 partizánů a byl to ten nejmladší Kubíček. Vám ty dnešní sedmičky přinesou 7x více zdraví, vašich přání a vašich snů.